mikrofonu Lukáš Daneček. Lukáši, dnes jiný zápas vám bohužel nevyšel. Jaké je tvé hodnocení tohoto utkání? No, hodnocení. Prohra 2-3 doma. Prostě chtěli jsme to strašně moc zlomit dneska. Nevyšlo to, je to zase za 0 bodů a jak říkám, je to zklamání v celé šatně, protože chceme vyhrávat, chceme bodovat a prostě to dneska nevyšlo a strašně nás to mrzí. No. Z golmanského pohledu, jaký to byl zápas? V první třetině jste hrali dobře, ale co se stalo s váma ve druhé třetině, kdy jste Třebíč nechali hrát? Já si myslím, že rozhodli asi začátek druhé třetiny, kdy jsme byli třikrát po sobě vyloučeni. Nevím, jestli se nepletu, myslím, že jsme třikrát inkasovali z těch třech přesilovkách a tam se ten zápas, nechci říct, že zlomil, ale hodně převážel na stranu vlastně Třebíče a jak říkám, ty vyloučení, nevím, jestli byly zbytečné, to se pak musíme podívat na videu, ale nedá se vyhrávat, když budeme takhle sedět na té stranici. Pro tebe, Lukáši, letošní první zápas, kdy jsi dověděl, že asi nepůjdeš do branky? Dozvěděl jsem se to dneska asi ve 4:12, kdy mi volali vlastně, že jdu na to, takže jsem nebyl ani na ledě nic a vlastně jsem byl v bráně po půl roce, ale to prostě tak je, na to bych se vůbec nevymlouval, prostě věděl jsem, jakou pozici tady mám a prostě jsem s tím musel počítat a přišlo to a jak říkám, škoda, že to nebyly dneska nějaké body. No. Mm-hmm. Jak jsi říkal, chytal jsi po dlouhé době, po půl roce, a nicméně trénoval jsi s Třincem, s partnerským klubem, takže asi to bylo pro tebe hodně přínosné těch pár týdnů v Třinci. Jo, určitě vlastně jsem vlastně tam v Třinci většinu doby a i jsem nějaké zápasy byl jako dvojka vlastně. Ale říkám, jasné, tréninky tam jsou kvalitní a i tady jsou kvalitní, takže nějaký rozdíl jako tam není. Ale jak říkám, prostě chytal jsem po dlouhé době, ale na to se vůbec nemůžu vymlouvat. Steve, v sobotu máte doma nováčka z Kolína, tak už by to asi chtělo konečně naskočit na tu vítěznou vlnu, že? Tak jasně, chtělo by se každý zápas, že? Ale jak říkám, může se stát cokoliv, jako jo. Ale říkám, půjdeme do každého zápasu, prostě ať je to jakýkoliv soupeř, my chceme prostě budovat. Díky za rozhovor, hodně štěstí. Děkuju moc, mějte se.